tam v té první šikaně, tam úplně, já jsem tady cítil takový to, jako prostě to zaražení té sedačce, tam si teda jel hodně ostře. Jako, jo, ale mě to baví. Jo, to bylo vidět, jako ty svítily ty oči a to bylo skvělý. Snowboardistka, olympijská vítězka, mistryně světa, milovnice adrenalinu a koňačka. Eva Samková je mým dnešním hostem. Ahoj, Evi. Ahoj. Řekni mi, co ty a auta? Já v autech sedím hodně, protože prostě furt přejíždím zprava doleva. Takže si nedokážu představit, že bych ten životní styl, jaký žiju, že bych žila bez auta. Třeba ráno na tréninky chodím pěšky, a když jsem v Praze, ale na koně jezdím a samozřejmě nejhlavnější jezdím hodně na soustředění a jezdíme do hor, takže jako nasedím se v autě hodně. Jako já, když můžu jet ve svém autě a řídit ho, tak jsem spokojenější. Protože tam mám takový svůj prostor a mám tam všechno tak jako už poladěný a mám tam takové jako, no, je člověk uzavřený v takové bublině. Co ty jsi za typ řidiče? Jako jsi ten, co právě poslouchá, jde tu hudbu, zpívá si prostě, že jo, což spousta lidí tak má. Nebo spíš ticho, podcasty, jak tohle to u tebe je? Asi jak kdy, ta hudba je pro mě v tom jednodušší, že prostě když nechci nic jako extra vymýšlet, tak si pustím hudbu. Jasně. Někdy už jsem se z toho přehlcená, takže neposlouchám třeba vůbec nic. A většinou si zase přesně snažím i využít ten čas, že si najdu nějaký podcast. Máš v hlavě, kolik aut si už jako vystřídala? Je to u tebe nějak jako nějaký závratný číslo? No, na to asi kolik mi je možná, protože já vlastně s Toyotou spolupracuji od roku 2013. Takže každý rok jsem měla nový auto určitě. Jo, tak to se každému taky nepoštěstí, že no, jo? Prostě no, no. To... Takže já měla Aurise, pak jsem ještě jednu dobu měla chvíli i Aygo, že jsem měla dvě zároveň, což bylo super, že jsem po Praze mohla jezdit prostě malým Aygem, kde zaparkuješ všude. A pak jsem po Soči, od té doby už mám Ravku. A to mám prostě každý rok, no, takže jestli to je 9 let, nebo kolik, tak 9 aut určitě možná. No a kdyby si měla jakoby nějakým způsobem srovnat, jestli to menší auto, větší auto, tak jak to u tebe nakonec ten závod dopadá? No já jsem, těžko říct, jako já zase tolik v té Praze, když jedu do centra, tak se snažím nejezdit autem, abych tam nemusela prostě hrdit parkování. Ale zároveň myslím si, že i s tou Ravkou zaparkuju víceméně kdekoliv, že nikdy se mi to nějak jako, že vždycky to jde nějak vyřešit. Ale asi já jsem na ní hrozně zvyklá, na tu Ravku mám jí ráda, takže já bych jel určitě Ravkou, protože jezdím na ty koně. Nemám sice řidičák na vozejk, ale třeba časem bych možná chtěla tahat jako vozejk s koňma, kdyby bylo potřeba, že bych si ho udělala řidičák na to, protože na to člověk musí mít. Těch rozhovorů ty si za svou kariéru dala nespočetně, to prostě je, myslím, že to je to někdy už jako únavný, jako na rovinu upřímně. Jo, tak je to spíš už pak taková rutina, ale záleží, furt jsou rozhovory, který člověka baví. Myslím si, že jako já bych sama se sebou nechtěla dělat rozhovor, jo? Protože si myslím, právě kvůli tomu kvantu těch rozhovorů, co jsem udělala, tak je těžký se připravit něco a nemůže člověk vymyslet nějaký special nový otázky. Spíše pak jako takový důležitý podle mě, jakým způsobem je ten rozhovor vedený. A samozřejmě, když jsou to jako bulvární rozhovory, tak to mě nebaví. Když jsou to prostě rozhovory, kde ten, kdo mě zpovídá, se chce dozvědět opravdu jako normální zajímavé věci, tak to s tím jako nemám problém. Ale taky záleží, když jsem prostě nebo když těch rozhovorů mám za sebou hodně, tak je to těžký, ale když je to dobře rozložený v roce nebo v měsíci, tak si myslím, že to furt je docela v pohodě. A ten rok po olympiádě v Soči byl pro mě takový náročný, že jsem fakt jako neměla radost z ježdění a bylo to pro mě těžký v tomhle. Ale po tom roce jsem díky třeba snowboard crossovým kempům, který jsme pořádali, tak ty děti mi tam ukázaly tu radost z toho ježdění. A našla jsem si zpátky k tomu cestu, ale třeba v Koreji, když jsem byla třetí, tak jsem mluvila s Italkou, která vyhrála v Koreji a ona zažívala úplně to stejný a ptala se mě jako o radu, takže musí si tím člověk nějak trochu projít. Pak člověk totiž se taky dostaneš, jak ty český fanoušci jsou úžasný v tomhle, že jsou opravdu hrozně jako podporující, nebo jsou opravdu milujou ten sport a jsou velký fanoušci. Tak na druhou stranu já jsem do té doby nebyla vůbec známa a pak najednou
je taková atmosféra jako naše Eva a že to, a já si říkám, a já tady mám teďka začít vyhrávat jako... Jasně, no, každý se na tebe chce šáhnout Evo, ty to musíš, jo, prostě, jo. Ale ono zase jako to myslíš samozřejmě dobře a já jasně. To mám tak, že nejdřív musím mít radost z toho já, musím to dělat pro sebe a pak můžu teda vyhrávat jako pro ostatní skrze to. Už dneska jsi v pohodě, už jako jsi to srovnala všechno hlavu, tyhle věci, jako cítí se na to zase se vrhnout zpátky do toho, co jsi zvykla? Určitě, jako byla jsem samozřejmě nešťastná, bylo to obzvlášť ty první, v té nemocnici, ten první týden byl těžký, protože jsem tam byla sama, že jo, protože můj tým musel jet na další závody a nikdo z rodiny nemohl prostě za mnou přijet, nebo až jako třeba právě po tom týdnu, protože já tam byla 10 dní, tak to bylo pro mě těžký spíš jako... Že člověk teda nemůžeš chodit, máš zlomený nohy, ale zároveň, že jsi tam tak sám, i když ten personál a všichni byli jako skvělí, ale v tu chvíli ti asi jako nepomůžou úplně, že tam chceš někoho blízkého z rodiny. Tak to mě se jako prostě stejskalo po domově. A pak vlastně se to začalo hodně řešit, řešili jsme, jestli ještě bych mohla jako stihnout olympiádu, samozřejmě ta šance byla úplně minimální, ale i když plno lidí říká, ježiš, to si mohla odpustit tuhletu, tak já jsem to chtěla minimálně zkusit. Cítila jsi to v sobě prostě. Jo, mít aspoň to, že i když to nevyjde, tak jenom mít jako čistý svědomí sama před sebou. Hele, zkusila jsem to, dala jsem tomu maximum, nevyšlo to, tak to prostě je, ale vím, že jsem pro to udělala, co šlo. No a samozřejmě, když má člověk zlomený nohy, tak za měsíc a půl jako... Nevím, možná je nereálný, záleží, jakou máš zlomeninu, ale jasně. Já měla těžko, jakoby komplikovanou, prostě sešroubovaný nohy, tak to není úplně jednoduchý zranění na to, aby člověk podával vrcholný výkon a zároveň taky člověk musí myslet dopředu na, už jako, že mu někdy bude 60, no, nevím, a chce fungovat. A bylo to skvělý vlastně, po těch 8 letech od Soči jsem vlastně najednou měla takovýhle prostor, 2 měsíce, kdy jsem vůbec, i ty novináři mi dali v tomhle ten prostor, že mě nikdo jako... Nechali tě opravdu. Nechali mě být a bylo to skvělý v tomhle vlastně si to jako užít takhle, no. Evi, chci se zeptat na jednu věc, máš ráda překvapení? Mám asi docela, záleží. Jo, no totiž my jsme takový mistři překvapení, víš, tady v tomhletom pořadu a... A snažíme se vždycky někomu nějaký milý překvapení jako připravit a aby to pro něho bylo nečekaný. A i pro tebe dneska máme jedno nečekané překvapení. Tak hele, já myslím si, že budeš docela možná i milé překvapená. Máme tady hosta, on přijde k nám. Vzhledem k tomu, že mi neodpovídáš na zprávy, tak jsem se rozhledal, protože jsem se díkytku. Ta byla tady na poli. A tady máš marmošku a čatný. A to čatný možná trochu teče, teď jsem si totiž nějak ťuknul. Tak ho dáme na zem, tam je gumová podložka, je to dobrý. My jsme se potkali, když mi bylo 15 a Flaška se vrátil, nebo Jakub, lomeno Flaška, se vrátil podle mě po roce z Austrálie a neměl co dělat. No a tak začal dělat juniorského trenéra. A já jsem v tu dobu byla juniorka, takže mě a Káťu Chourovou ještě druhou holčinu trénoval a zároveň je taky sochař hlavně teda, ale je to můj trenér. Hezký, už teď bývalej trenér. Pak třeba přesně na Zélandu jsme točili zase takový video vtipný, takový příběh skoro o freestylistech, kde jsme si dělali srandu z freestylových snowboardistů, protože freestylisty si předtím udělali srandu ze snowboard krosařů, ale my jsme prostě kamera, natáčeli jsme celý den a máme to i na YouTube, pak jsme to sestřihali a bylo to super, takže jako já na to vzpomínám samozřejmě hrozně ráda, protože si myslím, že jsem lepší jako... pubertu nebo období tohleto teenagerovský od 15 let nemohla mít, že myslím si, že rodiče mohli být úplně v klidu, že jsem jako dělala ten sport, ale zároveň, že jsem měla okolo sebe skupinu lidí, který mě ovlivňovali podle mě dobrým směrem, nebo nezůstala jsem jako, neříkám, že jsem nemohla zůstat ve vrchlabí, ale že prostě jsem neměla čas chodit do hospod a tak, jako, nebo na diskotéky jako dítě, protože jsem, nebo 15 letá. Protože jsem prostě furt jezdila s nima a bylo to super a oni mě tak jako dobře ovlivňovali. Zároveň pro mě v tu dobu rodiče byli trapný už a tohle byli hrozný borci, ke kterým já jsem zhlížela, takže ideální. A zároveň to jsou rozumní lidi, takže mě ovlivňovali borci, který, nebo já jsem si myslela v tu dobu, že jsou borci. A už nejsou. Myslím si, že jsme jako díky humoru se vybabrali, ať už Evka mě nebo já jí jako s x situací, který
vlastně pro nás nebyly jednoduchý, ale ve finále, když pak vidíš, jako, co se ve světě děje a tyjo, jak tady prostě se snaží obsadit Ukrajiny a podobně, tak to byly vlastně situace relativně vtipný, který jsme řešili a měli pocit, že jsou důležitý. No, jenom v tu chvíli ti to přijde důležitý, ale vlastně časem ti dojde, že to zase tak strašný není. No. Mně se strašně líbí věc, která se potvrzuje a zažil jsem ji mnohokrát u lidí od sportu, že prostě tam vznikají strašně silný přátelství a na vás úplně, jako zase já tyhle ty věci hrozně jako vnímám a vidím, že vy jste fakt jako velký kámoši a že jste toho hodně zažili a jsem rád, že dneska jste se tady mohli potkat, že to nebylo jenom po tom telefonu, ale že jsme ti mohli tady udělat takovýhle hezký překvapení a moc teda děkujeme, Kubo, že jste dneska byl, vím, že to bylo jenom krátce, ale pojďte si dát nějaký příslib, že se jako potkáte, jako fakt, jako vyloženě si pojďte domluvit, že se potkáte. Tak dneska v tom kafeji. Dáte si to dneska, jo, to je opravdu. My bydlíme kousek od sebe. Takže to dneska to dopadne, mi chcete říct. Jo, to tak to je docela zase fajn, že to dneska nějakým způsobem se takhle hezky potmelí. Je něco třeba, co by si, Kubo, chtěl FC teďka do blízké budoucnosti třeba jako popřát? Já ji popřeju do úplně blízké budoucnosti, no, aby zbytečně moc neodřela tu pěknou Toyotu, kterou pojede. No, no to už trošku něco tady, už něco naznačuješ, no tak je to hezký přání. Uvidíme, jak to dopadne. My ti strašně moc děkujeme, že jste s námi dneska byl a užijte si to kafe, až teda tě propustíme. Děkujeme, já myslím. Díky, měj se zatím, ahoj, jak se daří. Tak co se to říká na překvapení, Ježiš, dobrý? To je super, bylo to milý. To je skvělý. No, jako my se samozřejmě vydáme nebo komunikujeme spolu hodně, ale tohle je vtipný. Tak to je paráda. A přes ním ještě napsal, nepůjdeš v 9 ráno na kafe a já nemůžu. No a ty už tady, tobě se tady otevírá pohled na naši závodní dráhu. Kterou za chvilku pojedeš na čas. Před tebou jí zatím jel jenom David Svoboda. Takže budeme ti držet palce, aby to bylo, protože samozřejmě chápu, že asi ta rivalita mezi váma je, že jo? Jo, trošku, no, jo. No to je jasný, tak, že jo, tak to tak má být. Nemůžu vyhrát všechno zase. A to je jasný, jako no, třeba to bude remíza, no uvidíme, jsem na to hrozně zvědavý. Takže dáme si teďka přehazovačku míst, jo. Ještě si to klidně můžeš takhle projít, zkouknout, okay. A pak je to už tak na tobě. Jo. Tak jo, jdeme na to. Takže Evi, připravená, jo, všechno ready, takže jdeme na to. 3, 2, 1, jedeme! A přátelé, Eva Samková to bere hnedka z ostra, jak je jí zvykem, a šikanu projela opravdu velmi ostře. Pneumatiky hvízdají, škoda, že to možná neslyšíte, a je tady slalom. A velmi ostrá zatáčka, a první kolo je za námi. Čas průběžný je velmi, velmi slibný. A jestli teď Eva nic nepokazí, dámy a pánové, tak David Svoboda už si hryže nechty, protože ztratí možná prvenství, uvidíme. Bude to možná velmi těsné, dámy a pánové, a je to tady. Je to těsný? Je to velmi těsný, ani nevíš, jak je to těsný. To je neuvěřitelný. Ježišmarja. Je to neuvěřitelný. A teď, přátelé, je to ještě ta chvíle, kdy Eva neví, David neví, kdo z nich teda se, jestli zůstane David na tom prvenství, nebo to bude Eva. Jsi připravená? Jo, jsem připravená. Takže, dámy a pánové, Eva Samková stanovala nový rekord naší tratě. Porazila Davida Svobodu. Ano, ano, hnedka, ano, ano, už je tady, je tam, kde má být. A čas je 39.21, David Svoboda měl 40 sekund a 13 nebo 14 setin. Takže je to velmi těsný, ukážeme na kameru a všichni vidí, že Eva Samková dala tento čas. Evi, jaká ta trať byla? Je to dobrý, je to těsný, teda nevím, nejsem žádný odborník na tohle vůbec, takže nevím, kde jsem dělala chyby, že přesně, jestli je lepší jet spíš rychlejc, ale třeba víc jako si to nadjíždět, nebo takhle zpříma občas brzdit, myslím si, že jsem tam měla prodlevy jako v tom přidání a brždění, ale bavilo mě to. A hlavně člověk si málo kdy takhle zajezdí, že to může... A jako ještě s normálním autem, pořád, že jo, že no, můžeš to auto a ty se na něho vlastně zvykláš, no, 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 jo, takže no, no, no. Víš a mohla si vyzkoušet, co v něm je. Tam v té první šikaně, tam úplně já
jsem tady cítil takový to, jako prostě to zaražení tý sedačce, tam si teda jel hodně ostře. Jako. Ale mě to baví. Jo, já to bylo vidět, jako ty svítily ty oči a to bylo skvělý. Co tebe čeká teďka v nejbližší budoucnosti? No já vlastně začínám trénovat pořádně už jako naplno po zranění. Chystám se ještě na nějaký výlety, jako dovolený tak trochu. A začnu normálně na podzim trénovat. A doufám, že normálně sezóna v prosinci začne. Já můžu říct, že vlastně my kromě té medaile můžeme tobě pogratulovat i k velkému titulu. No. No, takže to je super, že tohle se povedlo, takže to moc gratulujeme. Já už jsem ráda, že to mám za sebou. A myslím si, že i všichni na škole jsou rádi, že to mám za sebou. Jo, takže že mě už tady nebude. Ale tak jsem ráda, takže se začínám znovu. Jako je hrozně znát, když člověk je zvyklý jako sportovec sportovat, posilovat. Trénovat, tak pak když 3 měsíce sedí prostě a moc se nehejbe, tak jako to tělo se začne rozpadat, všechny ty svaly jsou uvolněny a to už, takže se těším zase, že už se zase do toho dostávám a je to příjemný, no. Tak my ti budeme přát, aby se ti splnilo všechno, co si přeješ, aby hlavně zdraví sloužilo, aby ty kotníky držely. Děkuji. Protože my jsme moc pyšní, že seš naše Eva, já vím, že to je prostě věc, která je s tebou spjatá, ale prostě je to tak, myslím, že ten národ tě opravdu miluje, má proč tě milovat. Budeme doufat, že ať už to budou výhry, nebo to budou účasti, že ty budeš šťastná, protože to je asi to nejdůležitější, aby ty si se cítila dobře, protože ne vyhrávat kvůli lidem, že Eva musí, ale hele, chci asi prostě sama. Jo, určitě, to je můj hlavní cíl, být spokojená a pak to všechno bude dobrý. Evi, měj se krásně, ještě jednou gratuluju k tomu novému rekordu trati. Uvidíme, jak další hosti, jak na tom budou po tobě. Je tady několik docela, bych řekl, zajímavých adeptů. No určitě, já si myslím, že můj čas nevydrží, že určitě bude pokořenej. Nevím za jak dlouho, nevím, který z nich to bude, ale myslím si, že všichni následující hosti mají tu šanci mě porazit určitě bez problémů. Tak jsem to zvědavá. Sleduj náš pořad, ať vidíš, jak se v té tabulce jako hejbeš. Třeba tam vydržíš dlouho a budeme za to rádi. Ještě jednou, dámy a pánové, dnešním hostem byla Eva Samková a měj se moc hezky. Ahoj.